Ládilo, důležitá výhra nad Prostějovem. Zápas nezačal pro nás úplně ideálně, ale nakonec se to pořád zlepšovalo, až to dopadlo dobře. Co říct tomu utkání? Tak ten začátek z naší strany vůbec nebyl špatný. Dostali jsme hnedka na začátku gola. Vůbec jsme se z toho nedokázali zpamatovat, pak jsme si v kabině po první třetině řekli důležité věci. Trošku se křičelo a evidentně nám to pomohlo. Ty sám si se dneska podepsal vlastně pod dva góly, u prvního si měl asistenci, druhý si sám střelil. Ten první gól byla taková přímočará akce, kdy si došel až do brány. Nebylo to právě třeba ta přímočarost, která nám chyběla? Tak u toho prvního gólu tam jsme to tam, Růža to tam nějak proháčkoval na modrý čáře, posunul mi to. Pak se to tam nějak zamotalo, já ke mně se to odrazil, já jsem to hnedka z otočky vystřelil, on to tam nádherně dorazil. A ten druhý gól, ten už si střelil sám a to byla teda krásná individuální akce. Viděl jsi dopředu, že to chceš udělat takhle? Tak ten puk se tam ke mně takhle přilítl a jsem viděl, že můžu jet, tak jsem jel prostě. A jenom jsem tam vyplaval sám před golmanem. Dneska zase došlo k menším změnám v sestavě. Ty jsi nastupoval v lajně s Tomášem Redlichem a Danem Kružíkem a vypadlo, že vám to teda svědčilo. Tak jestli to tak vypadalo, tak je to dobře. Jako těžko soudit sám sebe. Vy s Kružou jste měli poslední dobu zápas, že jste měli šance, občas vám tam zvonili tyčky, ale dneska to tam konečně obom spadlo, tak asi to potěšilo to víc, když jste nehráli vůbec špatně. Tak buďme rádi, že to padlo tady v tom zápase, že to nebylo za stavu 5-0, když už se skoro o nic nehraje. A vyhráli jsme za 3 body, tak je to super. Soupeř měl dneska zase hromadu vyloučených, ty přesilovky, pořád je to téma. Dneska se tam dostal už ty, byla tam třeba snaha to zkusit nějak obměnit to složení, nebo z čeho to vyplynulo? Tak já jsem tam byl, abych tam stál před bránou, my jsme se tam točili, pak tam šel Kuba Hajný, tomu to den podle mě ještě líp tady ta práce a škoda, že se to tam nějak neprohodili jsme to tam líp, furt nás to trápí ty přesilovky, to je podle mě náš největší problém. Ty jsi byl dneska dokonce po zápase vyhlášen hráčem utkání, tak jak ti to udělalo radost, tohleto ocenění? Tak jako vždycky si ze mě kluci dělali srandu, jak loni v Ústí. Byl jediný tým, myslím, kde se tady o to hrálo u nich, tak jsem to tam loni dvakrát vyhrál a už si o mě říkali, že se to snad podplácím, tak snad už si to nemyslí, když dneska je to několikátý zápas doma a dneska je to poprvé. Teď nás čeká zápas proti Kadani, což je poslední tým tabulky, ale vždycky hodně nepříjemný, hodně se s nima většinou trápíme, tak co si odnes z dnešního zápasu? Asi to byla ale dobrá prověrka předtím. Tak já si myslím, že tu Kadani nikdy nesmíme podceňovat. Vždycky, když vidíme ty výsledky, jak hráli průběžně, tak oni vedou nad lepšíma týmama, nedá se říct, že lepšíma, ale papírově lepšíma, tak nesmíme to podceňovat, hlavně aby jsme hráli od začátku, jak dneska druhou třetinu a třetí a myslím si, že bychom měli vyhrát. We'll be right back.